Potkali jsme v lese jelena. Přinejmenším si myslím, že to nebyl jelen. Opravdu nutně bych potřeboval pomoc identifikací entity, se kterou jsme se já a můj přítel v lese setkali. Já a můj přítel, kterému budu říkat je, jsme šli navštívit kamaráda, který dnes žije v zemi. A když říkám země, mám na mysli dlouhé úseky silnice obklopené lesy, zemědělskou půdou a poli. Mluvili jsme s ním o naší zemi a on nám řekl o svém setkání s jelenem. Říkal, že to vypadalo jako jelen na dvou nohách s lidskýma rukama. Bylo kolem 12 v noci. Potom jsme odjeli. Já a můj přítel jsme žertovali, že jsme se vydali po silnici, ne jelenu. Touto cestou jsme se vydali už dříve. Oba jsme z té silnice měli opravdu zvláštní pocity. Tenkrát jsme mluvili právě o jelenovi. Vzpomínám si, že když jsem projížděl kolem páru otlučených domků, řekl jsem svému kamarádovi, že by se tam pravděpodobně žádný jelen neukázal a neodvážil by se vkročit do obydlených oblastí. Více jsem toho nedomyslel, dokud jsme neprojeli velkým polem, které nebylo nijak osídlené. Nikdo další tam nebyl k vidění. Uvědomil jsem si, že můj přítel byl velmi napjatý. Vypadal docela vyděšeně. Vyslovil jsem jeho jméno a on mě umlčel. Podíval se do zpětného zrcátka a zbledl. Řekl jsem mu, aby se přestal motat, ale zůstával stále v tichosti. Začínalo to být podivné, ale než jsem se mohl otočit, řekl mi, ať mě to ani nenapadne. Poté, co jsme odbočili ze silnice, se můj přítel viditelně uvolnil. Zeptal jsem se ho, co se stalo. Řekl mi, že když jsme míjeli pole, uvalil se na něj intenzivní strach. Zapříčinila to prý domněnka, že nás něco sleduje. Zdálo se to jako věčnost. Připadalo mi, jako by se všechno náhle zastavilo. Vlasy na zátylku mu vstaly. Když totiž znovu pohlédl do zpětného zrcátka, uviděl tam humanoidní postavu s velmi protáhlým trupem a zvířecí hlavou. Říkal mi, že čím déle to pozoroval, tím se to více blížilo k nám, ale nikdy neviděl, jak se to hýbe. Ta lebka byla podobná kravní nebo jelení lebce, řekl mi. Jakmile to uviděl, měl pocit, že to chce, aby se na to neustále díval. Ale že kdyby udělal sebe menší pohyb, stalo by se něco špatného. Říkal, že má pocit, jako by měl brzy nabourat do nejbližšího stromu. Šel tedy kupředu se svými instinkty a odmítal se ohlédnout. Už se na to jednou podíval, ale měl pocit, že kdyby se na to díval dále, byl by tím uchvácen tak moc, že by nakonec způsobil nehodu. Mluvil o pocitu, jako by tato entita byla vždy mírně mimo dosah dálkových světel. Měl pocit, jako bychom měli zpomalit nebo zastavit. Měl ten pocit, že by nás to následně pohltilo. Byl v domnění, že je tím pronásledován. Zeptal jsem se ho na další detaily. Odpověděl mi na to tak, že kdyby to viděl dostatečně jasně, nedostali bychom se už nikdy domů. Nějaká teorie ohledně toho podivného setkání? Pokud se s tím setkáme znovu a přežijeme, určitě na tuto otázku odpovíme ještě před vámi.